Chybí mi poušť. Chybí mi moře. A chybí mi ta rána, když jsem se budil s tím, jaké dobrodružství nám den přinese. Ty dny jsou už pryč. Možná. Možná ne. V létě 2023. Na magii nevěřím. Ale párkrát v životě jsem viděl věci, co nejdou vysvětlit. A tak věřím, že nejde o to, čemu věříš, ale jak moc tomu věříš. Indiana Jones a volání osudu. Kdo je ten muž? Já jsem její kmotr. Zpátky! Uvidíte pouze v kinech.